kamionu, ne? Oni ti zdrhnou. Jak zasypem, jo? Dala bych to trochu už tempem, ať se zahřejeme. Můžeš. Jsme dva diety. A už ho se kýruje. A už ho, tak to budeš písnější, Boruš. Přitáhnu tomu, je to strašně lehký. Je to lehký, je to lehký. Já bych ho naučil, jak to bylo těžký do kopce. Jak to bylo těžký v životě. Já bych to přitáhnul. Jo, šetří, ty ho šetříš. Co děláš? Zaber. Kolik? Stovka hodina? Nebo kolik? To deset. No ale pětiminutovka je dražší. No, samozřejmě ještě. Už je dolů? Ne, ještě máme 43 minut. Opět je až o půl třetí, takže je to dobrý. To. A ještě s nevěstou naručí. Se závažím. To jede, on je sjet. Záběr. Mně se to zrovna vyplo. Pojďme, pojďme nahoru. Tak. No, to ale... No zatlač. Ale jo, přijde vám to. Tak pěkně si chytí to tlačítko tam, tlačítko doleva, potlač to a jedem. Já bych ti to ukázala, zvedni mi ty šaty, hlavně vzadu. Zkusit odníst, no. Ne, děkuji, to je hrozně těžký. Kde to smrt? No, děkujem. No, samozřejmě tady máte občerstvení, jo? Jo, jo, na prostě. Ne, je. Karmí tým. Aby mohl všem ukázat, co umí. No.